Co? No, máš. Ve vlákna, ona nemá vody. Jo, teď já píšu taky, že? To je blondělce vlastně. Dělej něco, co... Já nevím, vole. Konec. Máš krásně červenou mikinou jako paprsky ve stínu. Jo. Jako paprsky jsou to něco. Píšete. Ty štěňátko svého pána, že jo? Máš to? Máš krásně červenou mikinu. Ne, Mikino je tvrdý, nebo ne? Ježišmarja, vole. Myslíš, to nám dají vědět. No tvrdý, ne? jako, nevím. No to je vždycky tvrdý. Ale mikina je měkká, ale to je vždycky tvrdý. Jak to? Jako paprsky ve stínu. Jako paprsky slunce, ne? Ne, paprsky, což tam je paprsky ve stínu. Já už to končím. Myslím, že jí budete dělat něco nutného, vy to dělat taky krásný. Počkej, nějakou příští. Ty jako bodla. Měli pícha hodně. Tak ještě musíš, jaký pocit, ne? Můj milovaný s láskou posílající polibek péča. Jo, hej. Mám rád, tohle to napsat nebudu. Já to napíšu, bo? Ne. Dělej tak musíte podepsat, ne? Tvůj bodlák. Napisej. Jak na to má. Počkej, ne. Jaký je ten poslední rým? Mikinu, nestinu. Mám krásnou mašinu. Pozdravím tu Dilinu. Ne, to ne. Napiš tam tvůj Peťa. No, budlák. Hej, napiš tvůj bodlák. Ne, napiš tam tvůj tajný kokoťák. Tvůj tajný bodlák. Jo, tvůj tajný bodlák. To už tam psát nebudu. Jo, napiš to. Tvůj. Tvůj tajný bodlák, jo. Jo, ještě Mám to vidět. On ti vypadá prdel. Asi srdíčky nakreslí. Já to neumím. Už kreslíš, šťastná jak blecha. je to taky křivý. A kde je? Nevím,